Snad se neutopíme. Jeden. Ahoj. Díky. Tak tady, co jedeme s tatou nakupovat do Lidlu a tady je všechno, co jsme si koupili. Jako teď na Vandr? No. No a požmoulej si té mata. Voní to nějak, ale nevím, jak se to... Jako mata. Co to voní? Stačí. Oho, co?
Tak, madam. Myslím, že budete spokojená, paní. Nebo tak, jo? Tak na zdraví. Na zdraví. No i s tebou. Jo. No tak, na zdraví. Ježe? Jo? Ale ty alkoholy. Kdyby se viděl v březnu. Tak bys viděl, že ty, jo? Jeden mi tady napadlo. Paráda. Jej.